Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a dnes tady máme teleshopping, protože tady mám dva produkty, které asi každý sám nedá na samostatné video. Ale každý z nich si myslím zaslouží svoji pozornost, protože nabízí alternativu k tomu, jak jsme to dělali doteď. Takže první, čím začnu, je tady drobeček, ochranné sklo od Panzerglasu pro Apple Watch. A mám tady obě dvě velikosti, 40 i 44, a mám tady ještě jeden kousek, který jsem nějakou dobu testoval. A co se stalo? No, a Panzerglas přišel na to, že když máte sklíčka, která se nalepují na hodinky, které nabízí, má je na trhu, tak je to super ochrana, protože se vám pod to sklíčko nic nedostane, ale je to vlastně na pořád, je to natrvalo a ty hodinky jsou přece jenom o trošičku větší, o trošičku mohutnější. A tak přinesli tuhle alternativu a to je nasazovací sklíčko. Což znamená, máme sklíčko, k němu je přidaná tady pogumovaná plastová část. Je to určitě vevnitř plast, protože je to pevný a je to po povrchu lehce pogumovaný, takže je to docela příjemný. Je tady výřez na korunku, je tady udělaný tlačítko a vy, co uděláte, je, že když si to pořídíte, tak prostě, když potřebujete ochranu svých hodinek, tak to nasadíte takhle přes korunku a jenom namáčknete a jsme tam a hodinky pak vypadají takhle. No, za mě, jo, je to mohutný, je, ale není to nedůstojný, není to ošklivý. A co je důležité, když se vrátíte do normálního bezpečného prostředí, tak jediné, co uděláte, je, že to tady na té straně chytnete a takhle to zase sloupnete dolů a uložíte. Což znamená, nemusíte mít to krycí sklo nebo ten obal celou dobu na hodinkách, máte ho tam jenom v okamžiku, kdy se pohybujete v prostředí, které je nebezpečné. Plusy tady toho řešení jsou poměrně jasný. Na rozdíl od krycího skla, který se nalepuje, tohle to chrání i kraje těch hodinek. Takže pokud vám ty hodinky spadnou na zem, tak ten plast s tou gumou bezesporu jako pohltí tu nárazovou energii, protože ty hodinky jsou lehký, takže tam té energie není zas tak moc. A chrání to před poškrábání, takový to, když projdete a chytnete si vo futra nebo něco podobného. No a pokud se pohybujete v prostředí, který je nebezpečný, nevím, pracujete v dílně, jdete na ferátu, jdete hrát rugby a bojíte se, že soupeři jsou opravdu drsní kluci, tak jenom nacvaknete v okamžiku, kdy jdete společensky elegantně do kanceláře, tak sundáte, protože nic takového nepotřebujete. A za mě hodinky bez krytů a bez ochranných skel a folií a podobně prostě vypadají nejlíp. Jo, takže to je filozofie za tím produktem. To jsou plusy. Mínus tady toho řešení je, že v okamžiku, kdy to nasadíte na ty hodinky a začne pršet, nebo půjdete plavat, a nebo třeba máte dlouhý rukáv a hodně se spotíte při sportu, tak se vám ta voda nebo vlhkost dostane mezi to krycí sklo a ten displej a vytváří tam mapy, což opravdu nevypadá hezky. Sice se paradoxně pořád ty hodinky dají ovládat a to ovládání je bezproblémový, funguje zcela jako tak, jak byste očekávali. Na druhou stranu prostě není to hezký. Takže tohle je takový jako sexy řešení, dokud nepřijdete do kontaktu s vodou. A pokud je tam voda, tak to samozřejmě můžete kdykoliv takhle sundat, vysušit tohle a zase nasadit, ale není to ono. No, takže to je Panzerglas. A za mě neexistuje ideální řešení a tohle je kompromis, kterým jsme se hodně přiblížili k něčemu smysluplnému. No a potom tady mám druhý produkt a je to klasické ochranné pouzdro od Spigenu na iPad Pro, oficiálně značeno pro verze 2018 a 2020.
A jednak bych chtěl ukázat, co dělá, a zároveň bych chtěl ukázat, jak je to teda s 2021, protože tady mám jak 20, tak 21. A hodně se spekuluje o tom, jaká pouzdra ano, jaká pouzdra ne, jaké klávesnice ano nebo ne, může si za to sám Apple. Takže tady ten Urban Fit od Spigenu je taková klasika, jo? Tam není vůbec nic, co by vás překvapilo. Je tady takový ten klasický trojhránek skládací, takže si z toho můžete udělat takhle stojánek. Já tady z toho vyndám tady tu hnusnou věc. Takže to vypadá takhle. Vevnitř je to gumový, včetně toho, že jsou tady takhle plástvičky pro pohlcování nárazu a jeho rozkládání do prostoru, to je fajn. Po obvodu je zase guma, takže to slušně chrání při pádu. Zvenku je takový ten klasický drsný textil, který upřímně řečeno za mě vypadá a čistí se mnohem líp než silikon, který používá Apple u svých obalů a klávesnic. A je tady, na rozdíl od Appleho řešení, prostor, kam můžete dát Apple Pencil. Což znamená, pokud já chci používat iPad, já tady vezmu 2021, tak vezmu iPad, najdu, kde jsou kamery, založím z jedné strany a zacvaknu ostatní rohy. A přesto, že ten tablet je o půl milimetru tlustší, tak v případě těch obalů, který mají gumový rám, vám ten iPad úplně bez problémů sedne. Jo, nikde není problém s tím, že by to tam nesedělo. Bez problémů všechno funguje, zavírání, otvírání a tak dále. Je to taková ta klasika, že když otevřete, tak vám to magnet probudí. Takže se můžete podívat třeba na čas. Hezky to stojí, což znamená, když to chcete používat buď na psaní v té nižší variantě, tak to vypadá takhle, nebo když se budete dívat na film, tak to dáte takhle. No a při tom psaní můžete úplně složit, takže to nepřekáží a pencil si buď tady odložíte na stojáka, anebo když ho nepotřebujete, tak ho zamáčknete tady dovnitř. A když ho potřebujete vyndat, tak ho zase jenom takhle vyloupnete ven. A dokonce tady z té strany ze zhora ho můžete dát sem, aby se nabíjel. A teď se dostáváme k rozdílům mezi 2020 a 2021. První rozdíl je, že 2021 má trošičku posunutý repráky. Takže úplně nelícujou na ty díry, co jsou tady udělané pro 2018, 2020. Ale z toho, jak jsem to testoval, tam nevidím velký rozdíl ve zvukovém provedení. Ten vliv je velmi malej. A druhý rozdíl, který jsem našel, že s 2021, když tady dáte magneticky pero, tak tam sice drží, ale nedobíjí se. Když tam dám 2020, tak to pero tam bude držet a zároveň se tady přes tu tenkou gumu bude dobíjet. Což je docela zajímavý. A zatím jsem k tomu nenašel žádný další podklady na internetu, ale prostě praxe ukazuje, že to tak je. Když si ukážeme ty repráky, když se tady podíváte, tak ze zhora jsou prakticky na stejném místě. Ale ze spoda, když se podíváte, tak je to přece jenom o jednu dírku posunutý. A to je ten rozdíl. Jo, jinak tlačítka jsou na stejném místě, fungují bez problémů a ten magnet na dobíjení pera je prakticky na stejném místě, ale je tam evidentně rozdíl v provedení toho konektoru a s 2021 se to pero přes ten obal nenabíjí. Takže to může být trošku limitující, jinak USB-C konektor je samozřejmě na správném místě, kamery jsou tam, kde mají být. Takže když tady založím 2020, pro kterou je to pouzdro udělaný, tak tam samozřejmě stejně dobře sedí. A když přidám pero, tak se pero začne dobíjet. To je jediný rozdíl, který jsem tady objevil. Takže přátelé, máme tady dvě řešení. Já jsem vám chtěl ukázat zvláštní věc, nad kterou musíme uvažovat. Já jsem vždycky těmhle pouzdrům vyčítal,
že jsou to takový tanky, že prostě to pouzdro samotný váží přes 100 gramů a je mohutný, takže ten velký iPad je kvůli němu ještě větší. No a pak v zásadě vcelku dobrovolně používám Magic Keyboard pro iPad, která, když to srovnáte, tak prakticky je stejně velká. Jo, tady je rozdíl jenom prostě nějakýho milimetříku dvou. Tady je prakticky skoro stejně velká, ale nemáte chráněný hrany. Pero musíte mít takhle hloupě zvenčí, což znamená, kdykoliv to dáte do batohu, tak to pero se někde ztratí a vy ho tam potom lovíte a je to oprus. A ve výsledku ta Magic Keyboard je těžší a dokonce je o trošičku tlustší. Takže je to strašně relativní. U té klávesnice my to chápeme, protože dostáváme nějakou přidanou hodnotu, tak si říkáme, OK, je jasný, že to bude tlustší a těžší. U toho pouzdra my taky dostáváme přidanou hodnotu. Dostáváme mnohem větší ochranu při pádu než v případě té Magic Keyboard. Ale tak nějak čekáme, že ji dostaneme zadarmo, že přece bychom chtěli, aby to zařízení nebylo o nic větší, o nic těžší. Tak to je jenom tak jako k zamyšlení. Jinak za mě ten Spigen úplně v pohodě a funguje přesně tak, jak byste potřebovali a jmenuje se Urban Fit. Tak a na závěr tady pro vás mám specialitku, protože jsem dostal od Panzeru celkem 3 ty skla a mám tady jak 40, tak 44, tak mám pro vás soutěž. Napište mi dolů do komentářů, jakou ochranu používáte pro svůj iPhone, nebo iPad, nebo hodinky, nebo klidně pro všechno. Co se vám osvědčilo, co se vám neosvědčilo. Značka, model, líbí, nelíbí a proč. A já přesně za týden jeden z těch komentářů vylosuju a vy si můžete vybrat, jestli chcete 40 nebo 44 a dostanete ochranné sklíčko od Panzeru. Přátelé, mějte se hezky, příště zase na shledanou. Ahoj.